První, čím začnu, je, že poděkuji všem, kteří zde stále ještě setrvali a hodlají vydržet až do konce. Je to od vás fakt milé. Vlastně je to takové symbolické pro mě završení celého projektu PPUč, protože pro mě ten projekt tímto končí, vlastně on končí skutečně. A o čem jiném se tedy bavit, než o budoucnosti, že jo? Proto jsme to zcela záměrně dali až úplně nakonec. A to je tedy věc, která stojí za zamyšlení a doufám, že budu schopen pro vás přijít s nějakýma obohacujícíma myšlenkama. Začneme tím, jak asi by bylo dobré, jak si na tu budoucnost hledět. Ano, ono je to ve skutečnosti tak, že celou historii lidstvo pořád se pokouší nějak tu budoucnost odhadovat a vidíte tady třeba takovou názornou ukázku toho, jak to vypadalo před více než 100 lety, jak si prostě představoval, dokázali už tenkrát představit třeba videokonferenci nebo nalejvárnu, jak si prostřednictvím technologií představujeme ještě stále, bohužel, i když toto je cesta, která spíš prostě je pro nás zavrženíhodná, že jo. Obecně vždycky, když se pokoušíme do budoucnosti hledět, no tak děláme to, že aproximujeme, jo. Díváme se do minulosti, přítomnost tu známe a pokoušíme se odhadovat, co bude v budoucnosti. Zkusme to teda. Já dost často používám tadyhle ty základní 4 didaktické koncepce, které jsou asi takový stěžejní pro mnoho teoretiků. Nejsem si jist, do jaké míry je ovládáte vy, ale jenom jednou větou vždycky. Jo. Behaviorismus, mozek je černá skřínka, do které vůbec nevidíme a ovlivňujeme to, co ten člověk cítí, jeho smysly a pomocí toho se pokoušíme dosáhnout toho, co dělá. Kognitivismus. Hlava je skladiště, do které cpeme znalosti tak, že prostě je předáváme a teď se pokoušíme zjistit, jestli tam zůstali. Asi typicky dost často zjišťujeme, že tam nezůstali. Že? Jo? Konstruktivismus, naše prostě současné snažení, které začalo s RVP a je prostě založený na tom, že se pokoušíme vyvolat vlastní aktivitu žáků tak, aby pokud možno poznávali sami, protože to je cesta nejefektivnější. Co je ovšem tím největším problémem, je tu aktivitu vyvolat. Jo. A já tady ještě nakonec zmíním konektivismus, což je má oblíbená teorie, která už vysloveně technologie nějakým způsobem integruje, protože říká, že vlastně veškeré poznání pochází, je produktem sítě, to znamená, ano, přichází od jiných lidí, ale díky tomu propojení. My tady dneska skloňujeme to propojování pořád dokola, že jo. Takže to potom si můžeme představovat například takhle. Ano. Všechny ty koncepce samozřejmě mají smysl, pořád je používáme, ale jedna, jak si zahrnuje nebo v sobě obsahuje někde prostě má vyšší úroveň než ta předchozí. Já se k tomu na úplný konec ještě vrátím. Jenom jak s tím konektivismem prostě zacházet. Ano? Představujeme si, že existuje cosi jako osobní vzdělávací prostředí a teď tam všechny ty zdroje prostě jsou. Vždycky v minulosti to tak bylo, ale ty podněty a ty poznatky přicházely jenom přímo od jiných lidí nebo z učebnic.
Jo, a dneska si představme, že tam v podstatě jsou i ty zdroje internetové. Já jsem tady dokreslil k jednomu, co si udělal nějaký Němec, už ani nevím, tam někde je to dole napsaný. Já jsem tam dokreslil portál RVP, kde máme třeba z pomocníka jako další zdroj a teďko zkrátka a dobře těch zdrojů je hodně. Jde nám o to, aby jsme si to uvědomili, že to prostě tak je. A takhle to mají i ty děti, i ty žáci, a to už vlastně od první třídy. A vlastně to, co my u nich děláme, je, že se pokoušíme, aby to jejich osobní vzdělávací prostředí prostě bylo co nejkvalitnější, aby si ho taky uvědomili, no aby si ho nakonec celý život nějakým způsobem budovali. Ano, to není dneska už jenom řekni mi, co čteš. Jo, ale řekni mi, s kým seš propojený a podle toho se vyvineš. Jo? Takže my třeba tady máme takzvané čelné učitele, to je taky takový pojem, který je s tím spojený. A ty se my pokoušíme sledovat, já jich tady pár jmenuju, jenom tak namátkou. Ale každý máme osobní vzdělávací prostředí prostě svoje. Že? Co asi nechceme je, a teď všimněte si, že já pořád sleduju tu linii jako toho vývoje od minulosti do budoucnosti. Jo, to byly ty koncepce. Teďko se podívám na toho samotného učitele, jak on si v tom stojí. A možná jako takový vtípek, vlastně tohle byl rok 2001, Mark Prensky, kdy si dělal s učitelů legraci, že oni jsou vlastně jakoby ti imigranti v tom světě domorodců, kde jsou ty žáci. Dneska to tady taky už zaznělo, že ti žáci prostě jsou jako, ale aby jsme to zase nepřeháněli, oni mají určité jaksi schopnosti, jak s technologiemi pracovat, ale co jim úplně chybí, je to tušit, k čemu by jim mohli být dobrý. Že jo? Ale tohle je překonaný. My dneska spíš se na to díváme z pohledu tady profesora Whitea, který to předělal na návštěvníky a rezidenty a říká, že prostě někteří ti uživatelé v tom online světě jsou návštěvníky. Dejme tomu, že to mohou být typicky učitelé, někteří, kteří prostě tam přijdou, něco si tam udělají, pokoušejí se tam nezanechat žádnou stopu a zase odejít. Jo? A pak jsou ty rezidenti, to je pravý opak, kteří prostě přijdou a něco tam dělají a naopak se snaží tu stopu udělat takovou, aby vypadaly líp, než jaký jsou ve skutečnosti. Ani jeden z těch externích případů asi nevede k ničemu dobrému. No a proto jak si spíš ještě přidávám tady tu úroveň odborník, kde bych viděl toho učitele. Ano, to je člověk, který ano, zanechává stopu, ale taky záměrně se snaží nějakou stopu zanechávat, ale přitom ta stopa je cíleně určená k tomu, aby obohacoval druhé. Eva zmínila, že se považuji za kurátora. Jo, to už je ta úroveň prostě potom. A jak to vypadá, to tady máte pořád jako odkazy na různý chytrý lidi, kteří prostě vymysleli tyhle ty věci před námi. Je něco jako taková taxonomie, já ji přirovnávám Bloomovi, jak se vyvíjí ten člověk, který prostě je zapojený do té online činnosti. Jo? A může to třeba v podání tady Lebed Kante vypadat jako, že začíná s otevřeností. Návodnost je prostě ten stupeň, kdy začínám dělat věci tak, aby to ostatní viděli. Jo, a pak to má zapojení a spolutvorbu. Dealer má naopak tu návodnost, jo, podání jako zprostředkování až na samý špici prostě té pyramidy, kam se lze dopracovat. V každém případě jako je to tak, že to vlastně už je ta činnost, kterou dělá kurátor, to znamená, že sdílí to, co dělá, tak, aby jiní mohli
prostě vidět to, co udělal a případně se inspirovat, že jo? Nebo použít jeho myšlenky. Jenom tady připomenu, že to dost připomíná takový to, co dneska umělá inteligence umí taky, a sice, že to, co jeden vymyslí, druhý stroj prostě klidně použije. Nerad bych se teď jako zabýval detaily, ale možná jako lidstvo nám skoro ani nic jiného nezbývá, chceme-li držet krok s vývojem. Že jo? Protože, jak ono to je, tady se opět se vracím k nějakému tomu vývoji, ale zase trošku z jiného úhlu pohledu, tohle je spíš takový technický úhel pohledu, vlastně už je to hodně taky velká historie dneska už. Jo? Zákon zrychlujících se změn, Kurzweila, který už někdy v minulém století začal předvídat, kdy se dopracuje lidstvo k tomu, že ty stroje budou zvládat prostě, neříkám všechno, ale některé činnosti stejně jako člověk. Jo? Takže je to tak, že tady třeba jednomu lidskému mozku podle něj jsme se vyrovnali schopnostmi už někde v roce 2020. Jo? A ten vývoj pokračuje po exponenciále. To znamená, že schopnosti strojů se samozřejmě stále zlepšují a dneska mluvíme o umělé inteligenci a bylo by dobré prostě to nějak si pořád uvědomovat a hledat si to místo, který prostě jako lidi v tom světě máme, aby jsme zůstali vůbec jako schopní konkurovat, že jo. Není to tak úplně samozřejmé. A když se podívám zase tadyhle na profesora Heppela, který už prostě reaguje na to, co se děje během pandemie, tak on doporučuje prostě učitelům, aby se na to dívali takhle. Jo. Počítače jsou na některé činnosti prostě vhodnější, lidi zase jsou vhodnější na jiné činnosti. Jo, a teď bude třeba prostě to nějak koordinovat a dát to dohromady a spolupracovat zkrátka s těma strojema. Z toho vyplývá, a to samozřejmě asi všichni víme, jenom to přenesení do praxe nám pořád dost hapruje, že do budoucna, prostě třeba už jenom z pohledu zaměstnatelnosti, jo, prostě budeme potřebovat ty lidi, kteří mají určitý schopnosti. Z pohledu počítačových dovedností nebude už stačit prostě jenom základní, ty nejzákladnější ovládání prostě něčeho, to je ten levej graf. Spíš budeme potřebovat jako schopnější lidi, kteří mají trošku vyšší kompetence počítačové, ale to jsou specialisti. Ten pravý dolní graf ukazuje, který ty kompetence už zcela jasně převládají, že jo. Jo, a máme co, to červený. Pracovat s novýma informacemi a schopnost. A tohle pod tím je řešení nestrukturovaných problémů. Jo, čili ano, z toho jasně vyplývá prostě, že potřebujeme tvořivý myšlení. Tvořivý myšlení vnímám jako určitou jako zastřešující schopnost, jejíž součástí je informatické myšlení, jo? Ale dá se tam zařadit i celá řada dalších věcí a jak vidíte, tady jenom odkazuju, link na prezentaci se vám dal, odkazuju tady jaksi metodický materiály, které k tomu pro školy vyvinuli na MITu, to je to vpravo, jo? A nebo taková velmi známá poradní agentura IDEO, což jsou vlastně lidi ze Stanfordu. Je to hodně podobný, ta metodika. A vlastně nám to ukazuje, jak zařadit tuhle věc do výuky. Máme dneska takový ty teorie o tom, jak prostě
dělat ty laboratoře vybavený různýma nástrojema, to nemusí být jenom digitální, a do té výuky zařazovat prostě aktivity, které jsou badatelský, projektový, kde ty, a to je to důležitý, kde ti žáci prostě něco tvořejí a k něčemu hmatatelnému se dopracujou. A je tady určitá šance, když ten učitel je schopný, že to oni budou dělat se zájmem. Že jo? Čili ještě jiný úhel pohledu, spíš se orientujeme dneska na žáka než na učitele. Už jsme to tady když na té naší konferenci jednou zmínili dneska. Jo? A je to vlastně ve svém důsledku personalizace, ale aby jsme si ještě uvědomovali, že prostě ta personalizace nemusí být vždycky tak snadná a jednoduchá, že mnohokrát prostě si po personalizací budeme představovat předávání obsahu uspůsobené tomu individuálnímu jedinci, což obávám se, právě s technologiemi se může velmi často stát. Zde se jedná o to, aby tím primárním, na co se koncentrujeme, byla činnost. A ten obsah teprve vyplývá z toho, co pro tu činnost potřebuju. Jo, není nikde psaný, že nemůžu prostě ten obsah se naučit, to učivo, když chcete, naučit jenom proto, že potřebuju něco udělat. Neříkám, že se to týká úplně všeho, ale jenom takhle, když si to uvědomíme, tak můžeme docela snadno tu výuku zreorganizovat, transformovat a docela rád bych viděl, kdyby takhle se k tomu postavila velká revize. No. Čili vlastně to my revizi máme, teda máme to v plánu ve strategii 2030, orientovat se na kompetence. Já tady z toho doporučení přečtu první věc. Žáci jsou soustavně vedeni k tomu, aby dělali důležitá rozhodnutí ohledně svého učení. Jo, a to je to zařazování prostě jejich zájmů a zvyšování motivace. Možná ještě jedno. Strategie k zajištění, to je šestka. Rovnosti všech žáků jsou zakořeněny v kultuře i ve struktuře a pedagogice škol. A hned jenom připomínám, to je hrozně důležitý, že ta rovnost, v angličtině je to právě ten rozdíl mezi tím equality a equity, je v tom, že nedávám všem stejně, ale že musím zajistit to, aby ti, kteří jsou nějak handicapovaní, mají prostě nějaké stížené podmínky, aby měli podporu vyšší než ti ostatní. Jinak se budou rozdíly stále zvětšovat a to je přesně to, co trápí naše školství. Že? Nebudu se u toho déle zdržovat. Že se nám jako nedaří zatím ty věci dělat dobře, to nám ukazují výsledky výzkumu, tedy třeba OECD, spisy 2015, jak to vypadalo, čím víc technologie ve výuce ty školy prostě používají, tím horší výsledky v tom srovnání mají. A to prosím se týká i digitálního čtení, jo? Nebo tady to v ten pravý graf je kvalita, schopnost navigovat, to znamená orientovat se nějakým hypertextovým dokumentu. Je to tak, že úplný nepoužívání technologií taky jako má horší výsledky, ale nadměrný používání má ty výsledky vůbec nejhorší, z čehož vyplývá velmi prostý zjištění, že se to dělá dosud špatně a že je třeba ne množství nebo čas nebo jo, prostě používat technologie víc, ale zabývat se tím, jak používat technologie. To je to zásadní. No a z toho vyplývá, že prostě třeba věci dělat jinak. Já tady mám takovou jako názornou ukázku toho, jak by bylo dobré o tom přemýšlet, když se ten svět tak rychle vyvíjí a všechno se postupně prostě proměňuje a technologie tam hrajou dost zásadní vliv. Tohle je z Alenky za zrcadlem, která
která zjišťuje, že tam je prostě prostředí. On ten Karol byl vlastně fyzik, že jo? Nebo jo, je to tak. Že tam zjišťuje, že prostě v tom prostředí se nedá jenom běžet, protože to nestačí. Když tam běžíte, tak ten svět se prostě nepohne, jo, to okolí. Je tam prostě nepříjemná situace, že to, jak jsme zvyklí se pohybovat v tom prostředí, už k tomu, aby jsme se někam posunuli, tedy když to teď budu parafrázovat, zlepšovali, no tak už nestačí k tomu, aby se to dělo. Čili je třeba hledat prostě jiný způsoby, to znamená inovovat. Jo? A to je to slovo, kterému jsem se chtěl dopracovat. A zase historicky, tady někdy v 50. letech, jakýsi Rogers přišel s teorií, jak ty inovace probíhají. A on teda to studoval na starověkých inovacích, třeba výroba železa, ale teorie je použitelná. Jo, to jsou ty, a to je známý, jak prostě určitý malý procento inovátorů začne dělat věci jinak a pak se k tomu přidávají ostatní. Ne vždy se to povede, někdy se ta inovace zastaví, ale v našem případě se asi už nezastaví, to si asi všichni uvědomujeme, to znamená, že se s tím budeme muset všichni poprat, s tou implementací technologií. Jediná velký rozdíl proti tomu starověku je v tom, že tam se prostě naučili dělat železo a pak další stovky, ne tisíce let to železo už dělali zase potom stejně. Že jo? My tu inovaci prostě průběžně musíme pořád vylepšovat, protože se nám ten cíl, ke kterému se snažíme dostat, se nám mění. Nicméně, máme tady už, tohle to je projekt ACOT, difuzní model učitele, jo, z roku 1994. Přišel už jako s tím, že studovali, co to s tím učitelem jako dělá, to zařazování technologií do výuky. A ty přišly někrát se čtyřmi fázemi. Ano, přežití, mistrovství, cítění a inovace. Ten for je v tom, že ta inovace znamená dělat věci jinak. A nelze k tomu dosvět bez toho, že se naučím prostě s technologiemi mistrovsky pracovat. Jo, čili kdybych to teď měl připodobně k tomu, jak jsme situaci díky, vy tomu říkáte všichni, distančnímu vzdělávání, no já to pak budu se snažit trošku jaksi uvést na prvou míru, tak to jsme se dostali možná do stavu mistrovství a teď jsme v té situaci, kdy bychom si měli začít pokoušet myšlet o tom, neříkám, že to platí pro všechny, jo? Cítit do toho, jak by ty technologie mohly napomoci k tomu, co chcem ty děti naučit, ale je hrozně důležitý vždycky ještě si říct, že to, co chcem ty děti naučit, se nám zároveň taky proměňuje. Ano, není to už to, co to bylo dřív, to znamená, že ty cíle pro 21. století je třeba si také uvědomovat. No a velmi hezky to zase, jak si charakterizoval Mark Prensky, který prostě k tomu dal čtyři fáze. Jo, začínám nahoděma pokusama, tak to máme teď všichni za sebou. Jsme nepochybně velmi často u dvojky, to znamená, nezměnili jsme cíle a používáme staré metody, ale už víme i trojku, máme staré cíle a snažíme se používat nové metody. To jsme asi my, co jsme tady, teda vy, co jste tady, já jsem dneska důchodce. No, ale my potřebujeme nové cíle a nové metody. Jo? Čili tady je zase ta inovace, kterou, a já myslím, že Bodnar Sumner asi znáte, ten ji označuje jako redefinition. To je to na konci. Jo? A to je skutečně dělat ty věci jinak. Já to tady nebudu teď rozpitvávat, pouze konstatuju, že chceme-li dělat nějaký změny, někdo, jako když je
když je opravdu hodně schopný, tak si dokáže sám představit, jak ty změny mají vypadat, ale naprostá většina potřebuje prostě nějaký vodítko. Jo? A proto vymýšlíme standardy, popisujeme ty cíle, jak by ty výsledky měly vypadat a děláme to tak, aby jsme popisovali tu cestu, jak se k tomu dostat. To, co jsme dneska tady vykládali v rámci našich profilů, škola nebo učitel, a sice popis té cesty, to je věc známá, vlastně to už vychází primárně z toho projektu ACOD, s čím, jo, ale postupně to prostě ovyvinul kde který výzkumník, který máte v Americe, jak si definovali prostě tu cestu, počátek adopce, adaptace, infuze, transformace, čili zase na konci jsou už ty změny jasný. Jo. U nás se hodně často se odkazujeme do Finska, jo, kde mají phenomenon education, tematicky orientovanou výuku. A zase, tady vidíte tabulku, jo, která ukazuje, jakou cestou se k tomu postupně prostě propracovávali. A už se nebudu teď moc k tomu vracet. Profil škola 21, jo, má 4 úrovně. Začínáme, máme první zkušenosti, nabýváme sebejistoty, jsme příkladem ostatním. Jo? A učitel, jo? Nováček, objevitel, praktik, odborník, líder, průkopník. Je to pořád o tom též. Pokoušíme se prostě nějak mapovat tu cestu, po které se pokoušíme jít. A hlavně bychom měli myslet na to, kam chceme dospět, aby to pokud možno s tou budoucností bylo kompatibilní, aby jsme ty naše děti prostě připravili na tu budoucnost. A není to tak úplně jednoduchý, protože zkusím dát tadyhle příklad toho, jak se to vyvíjí a to v posledních, dejme tomu, 10 letech. Ano? Tady mám Friedmana, to je rok 2005, který mluvil o plochém světě a představoval si vlastně v plochém světě díky technologiím, díky internetu, máme k sobě všichni stejně blízko, proto je ten svět tak plochý. Můžeme si snadno vyměňovat prostě informace a názory. Tudíž pravděpodobně by mělo docházet k tomu, že budeme lépe jeden druhému rozumět. No a my už dneska samozřejmě začínáme tušit, že tohle se nějak moc nedaří. Jo. Od kultury, konektivity k platformním společnostem. No, to je odkaz na můj článek. Ale ten finální stav tady zkusíme popsat pomocí Harariho. Tady říká, že si musíme jako dát velký pozor, že v okamžiku dnešní situace ti, kteří se domnívají, že jsou zcela svobodní a jsou schopní prostě rozeznat význam informací, které k ním přicházejí, jsou v tom největším riziku toho, že budou ovlivňováni. Jo? Není to úplně samozřejmé, je třeba skutečně hodně studovat a mít nějakou, dejme tomu v tomto případě, mediální gramotnost, ale já ty videa tady pouštět nebudu, je to skutečně problém. Ano, my samozřejmě všichni o fake news tady mluvit nebudu, ale jsme si vědomi toho, že jsme ovlivňováni. Dokonce, hele, je to asi 14 dní, co jsem na spomocníka napsal o tom, jak jsou ty volby ovlivňovány, a k mému velkému překvapení to skoro nikoho nezajímalo. Má to jednu hvězdičku, ten článek, když tady mluvíme tedy o tom, jak by ty články jste mohli posuzovat podle toho, jak jsou ohvězdičkovány, tak jenom připomenu se, ještě podívejte, kolik lidí tu hvězdičku tam dalo. Podle toho teprve to můžete nějak
hodnotit. Je-li tam jeden hodnotitel, tak to asi zrovna není směrodatné. Tak a teď vysvětlím ty pojmy. Ano? Prezenční výuka, tak to všichni známe, to nepotřebujeme vysvětlit. Domácí vyučování pravděpodobně není problém pochopit. A teď to přijde. Distanční výuka normálně, tak jako jak se vždycky ten pojem chápal, znamená, že ten, kdo se vzdělává, je vzdálený a s tím vyučujícím nebo lektorem prostě nepřichází vůbec do kontaktu. Dejme tomu, že ta část, kdy ty školy jsou zavřený, lze prostě chápat jako distanční výuku, ale není to tak, že by se neznali, protože to by samozřejmě ta distanční výuka byla ještě mnohonásobně složitější. Ano. Čili je to spíš tak, že distanční výuka může být jenom ten krátký úsek, ale jako úplně bych ji za distanční u nás v situaci covidový prostě neoznačoval. Kombinovaná výuka, tomu se vždycky říkalo blended learning, to je věc, která prostě část té výuky má prezenčně už naplánovanou, část třeba distančně nebo online a teď se to prostě dává nějak dohromady, ale každá je samostatná. Ano? A to, co si myslím, že bychom měli do budoucna prostě vnímat jako náš cíl, je výuka hybridní. Já tady HyFlex nebudu vůbec popisovat, ale to je spíš vysokoškolská záležitost, ale hybridní výuka, názorně to ukazuje tenhle obrázek, ano, který profesor Wheeler prostě názorně ukazuje, co si pod tím on představuje. Ano, ta stará kombinovaná výuka, to jsou ty jednotlivý prostě potraviny, který konzumujeme každou zvlášť. Zatímco hybridní výuka, to je ten koktejl, kde je to všechno dohromady. My se učíme něco ve škole, my získáváme samozřejmě díky tomu, že máme přímý kontakt s učitelem, k němu nějaký vztah, ano, což samozřejmě je nezbytná věc. Ale ty aktivity výukové se odehrávají jak prezenčně, tak online. A teď jsou vzájemně tak propojený, že nelze oddělit. Ano, to je ten význam, který asi je třeba tomu dávat. No, tohle teď vynechám, protože bych se nemusel dostat vůbec do konce. Ověřování výsledků je, tady mám rok 1980, prosím vás, a už tenkrát přišli věci s tím, že to má 4 generace. Počítačové testování, adaptivní aplikace nebo adaptivní prostě testování, to je možná pro někoho dneska vrchol toho, co si umí představit. A sice, že ten samotný program během průchodu, během uživatel prostě, co si dělá. A to, co dělá, se automaticky používá pro to nasměrování toho, kam pokračuje. Ano? Ale je to celý naprogramovaný. To znamená, nemá to žádnou umělou inteligenci. Jo? Generace třetí. Průběžné hodnocení. Hrozně důležitý si uvědomit, co dneska technologie umožňují. Ano? Umožňují už okamžitou zpětnou vazbu. To znamená, vlastně v mnoha případech, kromě toho high stakes, těch testů, které jsou prostě rozhodující pro další pokračování studia, což je hodně riskantní věc, tak žádný další takový zkoušení a ověřování znalostí v podstatě nepotřebujeme, protože máme výsledky okamžitě, průběžně z toho, co ten žák dělá. No a ta čtvrtá generace už tenkrát prostě mysleli na to, že to skončí tím, že se do toho zabuduje umělá inteligence, která bude to další pokračování toho, kam nasměrujeme toho žáka, bude prostě doporučovat sama od sebe.
A ne, že by učitel do toho nemohl zasáhnout, ale bude mít trošku usnadněnější prostě práci. No. Takže od adaptivity k personalizaci postupujeme poměrně dost rychle, protože dneska už skutečně se začínají objevovat aplikace, které zvládají aplikovat strojové učení a doporučovat žákům, co dál, nebo jak postupovat ve výuce. Každý má svůj vlastní odlišný cíl, může mít teda a odlišnou cestu a může jít svým tempem. To je věc, kterou prostě v rámci technologií můžeme si dovolit, proto jsem tam do závorky dal inkluzi, protože s pomocí takovýchto systémů je možné tu inkluzi zvládnout mnohem snáz. A teď možná odborný termín, to, co se děje, tomu říkáme konvergence, to znamená, že to celé prostředí výukový, který je podporovaný technologiema, směřuje k jakési integraci všech součástí tak, aby byly kompatibilní. Jo? Někdy se používá pojem interoperabilita, to znamená, když si dneska představíte, že používáte různé aplikace, které jsou třeba zadarmo a v nich prostě žáci vytvoří nějaká data, aby ty aplikace byly schopné předávat prostě ta data tomu vašemu systému. A prosím vás, nemluvím v tomto okamžiku ani o kancelářských aplikacích, byť i uspůsobených školskému prostředí, jako je nějaký Google Classroom nebo Microsoft Teams, ale budou existovat specializované prostě prostředí, které budou prostě tohle umět a budou zvládat i tu interoperabilitu a budou mít tyto komponenty, které jsou na tomto obrázku, kde stále ještě máme klasické prostě řízení výuky a zdroje výukový. Jo? A to podstatné je právě, aby to bylo všechno kompatibilní. Jsem zvědavý, kdy se to k nám dostane. V Americe má našlábnuto nejblíž k tomu řešení Canvas jako systém. Samozřejmě, že všechny tyhle ty věci jsou vyvíjeny s cílem na tom vydělat. Že jo. No. Takže, to už se blížím pomalu k závěru. Prosím vás, když se vrátím teďko k těm koncepcím, tak vlastně všechny v sobě zahrnují nějakou potřebu prostě zvyšovat si kompetence a využívat technologie. Já tomu říkám digitální pedagogika a vlastně jsem přesvědčený, že toto je samostatný obor ve světě poměrně už běžně. K tomu existují i skuteční vědci a má to svoje docenty a profesory. To u nás zatím tak moc nemáme, ale určitě se to vyvene. Je to, není to počítačová věda, no? je to odborné zvládnutí toho, co my jsme tady zatím tak trošku odložili, a to jsou ty digitální kompetence. A jenom jsem tady tak naznačil, co zatím vlastně je. A dospěl jsem k tomu, že na úplným vrcholu potom se pohybujeme vlastně v něčem, co lze nazvat komplexním systémem. Ten svět je stále složitější, vyvíjí se od toho jednoduššího ke stále složitějšímu. Tady máme jednu teorii, která to nějak docela hezky
popisuje. O to obvious, to je to zřejmé, kde jsme byli dlouhá staletí ve starověku, možná ještě ve středověku. Nakonec možná i na začátku 20. století se dostáváme prostě přes ty komplikovanější prostě situace. Jenom, aby bylo jasný, u toho prvního je celkem na první pohled zřejmý, co se stane, když ve výuce uděláme nějaký zásah. Jo? U toho komplikovaného prostředí je to tak, že se to dá ještě jako nějakýma postupama typicky expertízou odhadnout, co se stane při nějaký intervenci. Ale my jsme dneska v tom komplexním systému, tam už vám to vůbec žádnej expert, prostě matematik nebo kdokoliv prostě není schopný spočítat, není schopný odhadnout, co se stane, když prostě něco uděláte. Tady jsme prostě v té situaci, kdy je třeba experimentovat a máme prostě ty výzkumní metody jsou založeny prostě na tom aplikovaném výzkumu, který vždycky nějakou tu situaci vyvolá a teď se dívá, co se stane. Tip je v tom, že chcete-li to zopakovat, musíte mít přesně stejné podmínky. Jo? Čili v zásadě je stále složitější se předem prostě odhadovat, co se stane. Proto jako je třeba brát takové ty věci, jako jsou ty vzdělávací programy a cíle, možná ty jsou zajímavé, ale ty cesty prostě můžou být velmi, velmi různorodé. Co nechceme je dostat se až do toho čtvrtého kvadrantu. To je chaos. Tam už potom vlastně vůbec nic nedokážeme odhadnout dopředu a svět se potom vyvíjí zcela bez nějakého našeho přičinění a no vidíte, jo? Tak tady někde bych si dovolil prostě tu budoucnost ukončit. Já teda doufám, že zůstaneme aspoň v tom komplexním systému a že se chaosu jako lidstvo nedočkáme a že se nám podaří prostě využívat technologie, včetně umělé inteligence, tak, aby nám byly ku prospěchu a neovládali nás.